Kdybyste chytil nějakou pěknou termiku, tak se to klidně můžeme prodloužit. A no, víte co, já bych v pohodě, jako když tady nebude, tak jo, protože tam to je o to, že mu ještě mají asi asi pět, ještě další milik má všechno. Takže já jsem takový docela, jsem dneska v presu. Jasně, tak se ještě, když to bude hezky, jak se domluvíme na jindy ještě. Jasně, jasně. Tak, letěl jste někdy? Cože? Letěl jste někdy? No jen, jenom v klasických letadlech. No, nemyslím, že to mě. To ne, to ne.
Ty pěkně dostala zatáčka teda. No, musíme, protože je to stoupání z té ozonky. No, je silný, ale to ozonky. Jo. To chce cít, abyste to vycítili. Jakože jsme v termice teďka, no? Jsme v termice, ano. Jsme se vytli. A podle čeho to poznáte, že se dostaneme u toho? A to je jak to první vysoko? No, poznáte podle toho. Když se zorientuju, tak jsme otočený. No, no. Máme to český duch, teďka před čumákem. Přesně. Tak, jasný štět, Liberec. Přesně, letiště vidím, Moskovice. Tak, tady na to je silo vaško, čumáko Nehorec. Všichni skály. To je hodně úzký, co stoupák teda. No, ne, to je to, když si to představím, tak je to jaký, jakoby vír, jo? Ne, to není vír. To je takový vír, vítáme. To je tak. Když je nějaký barená, tak se to lidé odejvá. No. Tak se nikdo lidé odejvá. Tak když teď odejvá, když potom více ten okolní vír, nebo třeba nějaký mechanický pohyb, no, nebo tady ten traktor, třeba to je někde, tak už se důle, jako ty depression to okolí, když se stoupá. Jo. A je to takový pohyb, prostě, že se to bere nahoru. Je to jako proud vody, když to si to dělá. No? Jasně. To je jako proud vody. A jelikož to má nějakou velikost, který se musíme vejít, tak stoupáme. Tak kroužíme na to, jo, aby to stoupá. Takže kroužíme to. No a tím, tak se vlastně přiženeme to vzduch a stoupáme se vzduch. Dobrá. A ten vzduch potom, když vstoupí do nějaký výšky, je takzvaná kompetenční hladina, to je zvláště, že je to silno. No a ten vzduch dostoupí do kompetenční hladiny, takhle tak se jaksi prostě ochlazuje, tam se začne vzduch právě brát. Jsou to stavě jako zhruba, zrcadlování, běhněte na ně. Takhle je vzduch, kusy, takhle je studený, tak si také vody narosí. Jo. To je takový nějaký průběh věci. Jasně. A teďka samozřejmě záleží na to, jak je složitý atmosféry, který tak má vyhodně, no, jak to daleko nechá, tady vzduch vystoupá.